Valenta Jiří. Vojna z něj udělá chlapa. Odveden. Pokud mladý poctivý voják... Leva! Raz! Vidíte, že vám to jde? Neumí říct ne? Tak se usušíme. Blázni, co to děláš? To se klepeš strachy nebo zimou. Bude to mít hodně těžké. Chtěl jsem vás požádat o krátkou dovolenou. Budu se ženit. Snad ne s tou dívkou. Budeme mít dítě. Jaromír Hanzlík. Jsem tady měl všelijaký čísla. Na vás volím to dlouho nezapomenu. V české komedii Dva muži hlásí příchod. Ve čtvrtek ve 22 hodin na CS Filmu.